Ahoj, vítejte u Češtiny s Michalem. Pravidelný podcast pro všechny studenty češtiny. Dnešní téma je slušná mluva. Ahoj všichni, jak se dneska máte? Doufám, že se máte skvěle tak jako já. A jsem rád, že posloucháte Češtinu s Michalem. Dneska ráno jsem přemýšlel o tom, o čem si s váma popovídat. A tak nějak jsem se zamyslel nad tím, jak to vlastně vypadalo, když v naší práci jsme měli Američana, který mluvil skvěle česky, ale přesto to nebylo úplně přirozený. A chtěl jsem vám jenom, nebo takhle, mluvil opravdu přirozeně, to jo, ale problém byl v tom, že používal pořád vlastně anglický výrazy, přeložený do češtiny, nebo spíš anglický styl mluvení. A protože mluvil tak skvěle česky a měl skvělou výslovnost, tak člověk často zapomínal, že to není Čech, že to není rodilý mluvčí, takže ho posloucháte a říkáte si, tady ten člověk opravdu mluví skvěle, ale to, co říká, zní docela hrubě, neslušně a jako kdyby neměl žádný respekt. Ale to rozhodně nebyla pravda. Ten kolega měl respekt ke všem zaměstnancům u nás v kanceláři, ale protože mluvil tak jako přímo, a bez okolků, tak to znělo trochu neslušně, nezdvořile. Opravdu to znělo, jako kdyby neměl žádný respekt, ale o tom to nebylo. Bylo to opravdu tím, že jeho čeština pořád měla takový základ v jeho americké angličtině. A to se to je docela běžný a tomu je asi těžký se vyhnout. Funguje to i opačně, kdy je spousta Čechů, co mluví skvěle anglicky, mají skvělou výslovnost, ale ty výrazy, které používají, se vůbec nehodí do přirozený anglický mluvy. Dost často narazím třeba i na internetu, kde to je teda spíše psané slovo, ale když i lidi hovoří třeba v meetingu v nějaké zasedací místnosti, tak používají přeložený český výrazy do angličtiny a myslí si, že to je tak správně. Ty lidi, co tam sedí, to asi pochopí. Buď ty posluchači jsou taky Češi a myslí si, že to je správná angličtina, ale není. A to je právě ten problém v tom, když se snažíte naučit anglický jazyk v českém prostředí. Samozřejmě máte možnost ho využívat hodně, protože firmy jsou hodně globalizovaný a mají tam spoustu cizinců, takže často se mluví jenom anglicky a lidi se naučí mluvit dobře anglicky. Ale jsou to Češi a používají český výrazy přeložený do angličtiny a protože ta celá zasedací místnost je plná Čechů, tak oni si to třeba taky neuvědomí, že to opravdu takhle nefunguje v angličtině. A stejně tak je to obráceně, když Angličani, Američani mluví česky a mají pocit, že můžou mluvit naprosto stejně, jako by mluvili anglicky v češtině. Asi taková ta nejviditelnější chyba je špatné používání vykání a tykání. I když myslím si, že tohleto zrovna je jeden z těch jednodušších zvyků, který se dá odnaučit. Vykání a tykání opravdu vyžaduje akorát hodně trpělivosti a hodně trénování. A časem prostě přijdete na to, kdy se hodí tykat a kdy je lepší vykat. A ono třeba, když teďkon trošku odbočím a porovnám to s japonštinou, tak japonština
má podobný problém, nebo cizinci mají s japonštinou podobný problém, protože tam je taky několik, tam je to teda ještě trošku více rozvrstvený, je tam více druhů zdvořilosti, není jenom tykání a vykání. Vlastně to je založený na trošku něčem jiným, ale vlastně ten princip zůstává, kdy cizinci neví přesně, jakou úroveň zdvořilosti použít. A stejně tak, když Japonci mluví potom s nějakým cizincem, tak mají pocit, že musí mluvit zjednodušeně a hodně zjednoduší i tu zdvořilost. A vám jako cizincovi to může přijít, že na vás mluví hrozně neslušně nebo že si vás neváží. Ale ve skutečnosti se jenom snaží mluvit tak, aby jsme se dorozuměli. A to je vlastně asi to nejzákladnější ve všech jazycích. Když mluvíte s nějakým cizincem, který opravdu se snaží mluvit česky, tak my si toho moc vážíme. My Češi si moc vážíme ty snahy, kterou cizinci prokazují tím, že se snaží naučit mluvit česky. Protože my si taky uvědomujeme, že čeština je hodně malý jazyk. Vlastně je to jazyk, který se dá využít opravdu jenom u nás v Čechách, možná tak ještě na Slovensku, ale jinde ve světě vám to není moc platný. Takže my si toho moc vážíme, že máte ten zájem a že se chcete integrovat do naší společnosti. Nicméně, proto vám i odpustíme tadyhle ty chyby v mluvení. Víme, že třeba to nemyslíte tak, že to nemyslíte vůbec nějak zle, nebo že nemáte k nám žádný respekt. Víme prostě, že se učíte cizí jazyk a že třeba nevíte, jak jsou přesně ty pravidla. Mi to přišlo tak trošku, vlastně když se vrátím k tomu svýmu kolegovi, tak ten opravdu byl skvělý. Opravdu uměl skvěle mluvit, ale byl až tak dobrý, že ty jeho chyby bylo těžší a těžší rozpoznat a potom člověk si myslel, že je jenom drzý nebo hrubý nebo že nemá žádnou úctu k lidem, s kterýma mluví. Stejně tak třeba v angličtině, jak lidi se zdraví, tak často říkají fráze jako how's it going, nebo how are you, a podobně. A my Češi občas taky řekneme, jak se máš, nebo zjednodušeně, nevím, jestli to je po celých Čechách, ale já často říkám, jak je, jednoduše řeknu jenom, jak je. A to znamená to samý, jak se máš. A my většinou odpovíme třeba jenom čau, mám se dobře, jak se máš ty a tak. A v angličtině, když někdo řekne how's it going, how are you, tak můžeš mu odpovědět taky jenom how's it going. A vůbec to nevyžaduje žádnou další konverzaci, ale v češtině, když se vás někdo zeptá, jak se máte, tak to opravdu zní tak, že ho zajímá opravdu, jak se máte a chce slyšet, jaký je váš den. A jak to vlastně souvisí s tadyhletím naším tématem? To mi teď se vykouřilo z hlavy, nezapomněl jsem, co jsem vám chtěl teď sdělit. Ale jo, asi takhle. Když třeba v práci za váma přijde šéf a řekne vám česky, co děláš, tak to zní strašně nezdvořile a zní to jako kdyby si myslel, že se celý den flákáte, že nic neděláte, že nepracujete. Ale ve skutečnosti to třeba je jenom přeložená fráze how's it going z angličtiny do češtiny a jenom tak vás zdraví a jenom chce začít nějakou neformální konverzaci. Jenom prostě takový chit-chat v češtině, jak se tomu říká, prostě anglicky small talk, jen tak si prostě pokecat. Takže
pokec. Vlastně česky se často říká pokec. Takže to by asi tak bylo všechno o tom, co jsem vám chtěl říct o slušné mluvě. A samozřejmě je to docela komplikovaný a je to něco, na co si musíme zvyknout časem a přijde to až jenom s dlouhými hodinami a možná až lety praxe, aby jsme se to opravdu naučili perfektně. Takže to by bylo pro dnešek všechno, díky za poslech a zase u dalšího dílu.